tůně. Ale je remízky. Chrastava se ve spolupráci s Libereckým krajem zapojila do unikátního projektu na obnovu krajiny. Jedná se hlavně o zadržování vody v krajině. Díky opatřením v blízkém okolí města se výrazně zbrzdí případná povodňová vlna a ochrání se tak majetek lidí. Lépe se bude hospodařit s vodou. Část toho jsou přírodní protipovodňové opatření, vlastně zpomalí se odtok z krajiny, tím se zlepší chování v toku při třeba velkých průtržích v létě, kdy tak rychle nebude stoupat dole v obci v Chrastavě voda a nebude tolik se vylívat z břehu, protože budou mít trošku jinou křivku těch průtoků. A zároveň jsou tam i v návrhu třeba aleje a další věci, které vlastně pro lidi zpříjemní je to prostředí pro život, ne samozřejmě pro tu vodu, ale bude to taky podpora biodiverzity a dalších prvků, aby ta krajina prostě lépe fungovala a přinášela lepší služby i lidem. Jako jeden z největších problémů, který obecně v krajině je, jsou meliorace, které nám zbytečně odvádějí rychle vodu z krajiny. Takže jeden z plánů je zrušit meliorace. Teď je nová metodika na to, jak ty meliorace odhalovat. Buď to prostě pomocí dálkového průzkumu, případně prostě třeba podle nějakých povrchových znaků. Tady jsme se domlouvali už v rámci analýzy, že se nepůjde tou drahou cestou, ale že se půjde právě tou jednoduchou, tou povrchovou, protože i z důvodu omezení času a financí tady se rozhodně jako neplánovali dělat jako průzkumy na ty kanály. Povrchovou. Tohle je všechno dálkový průzkum. Další protipovodňová opatření chystá město i pod Střeleckým vrchem, ale o tom vás budeme informovat v další reportáži.